Nyní tedy máme před sebou postiženou, která je v bezvědomí a jsem si jist, že normálně dýchá. Musím ji uložit do stabilizované polohy, nebo jak jsem již řekl, dnes se používá termín zotavovací polohy. Nejdříve zkontrolujeme, že dolní končetiny nejsou překřížené, rozhozené. Tady bych s nimi nemusel nic dělat, ale z výukových důvodů je dáme k sobě. Postižená osoba nesmí mít brýle, mohlo by dojít k poranění oka. Nemá. Přiklekneme k zachraňované osobě. Její horní končetinu položíme tak, aby byl pravý úhel v ramenním a pravý úhel v loketním kloubu. Poté přiložíme dlaň své ruky, té, která je blíž k hlavě, vzdálenější na dlaň vzdálenější horní končetiny. Palec leží kolmo na hřbetu ruky. Hřbet ruky zachraňované osoby přiložíme na tvář, chrání při otáčení hlavu. A pak zvenku chytnu vzdálenější koleno zachraňované osoby, pokrčím a připravím se. Abych nespadl na zachraňovanou osobu, zanožím svoji protilehlou dolní končetinu, připravím se, začnu tahat a vyměním končetiny. Táhnu a táhnu. Až do samého závěru táhnu nad podložkou. Pozor, neuhodit kolenem o zem. Z výukových důvodů jsem táhl pomalu. Pokud by se jednalo o ostrou situaci, bylo by to samozřejmě všechno rychlejší. V závěru by měl být pravý úhel v kyčli zachraňované osoby a pravý úhel v kolenním kloubu. Vidíte, že se nám to tady podařilo. Následně nás čeká nejdůležitější úkol a to je úprava polohy hlavy. Zachránce se přesune k hlavě zachraňované osoby, klekne, jednu ruku přiloží zachránce na čelo zachraňované osoby, druhou do týla a stočí šetrně hlavu tak, aby osa dutiny ústní svírala s podložkou úhel zhruba 45 stupňů. Doporučuji, aby hlava byla v mírném záklonu. Potom musí zachránce zkontrolovat, že ruka zachraňované osoby netlačí proti oku a netlačí na krkavici. V tomto případě je všechno v pořádku. Zachraňovaná osoba je uložená do stabilizované polohy. Viděli jste vybrané základní resuscitační techniky, které mohou zachránit život. Pro úplnost je potřeba říci, že kardiopulmonální resuscitaci zachránci nepřerušují do příjezdu zdravotnické záchranné služby. Může být tedy přerušena při vyčerpání zachránce či zachránců, ale to by se mělo skutečně jednat o situace raritní. Pokud zachránce uloží postiženou osobu do stabilizované polohy, musí ji trvale sledovat. Hlavně se soustředí na to, zdali je přítomno normální dýchání. Pokud bude mít jakékoliv pochybnosti, otočit postiženou osobu zpátky na záda a znova vyšetřit. Kdyby bylo nutné se o osobu bezvědomí ve stabilizované poloze starat déle než 30 minut, uložíme ji do stabilizované polohy na druhém boku. Přetočíme z levého na pravý a naopak. Je to kvůli otlačení těch tkání, na kterých si postižená osoba leží. Viděli jste, že nácvik resuscitačních technik není příliš složitý, je ale potřeba si tyto techniky procvičit. Nestačí se na ně jenom dívat. Doporučuji vám návštěvu některého z resuscitačních kurzů a budete-li mít zájem, budeme se na vás v některém z našich kurzů moc těšit. Děkuji za pozornost a nashledanou.